A kam to patří, prosím tě? Čineli tam, jo, asi jo, zkus to. Tak. Výborně, tam to patří, ano. A teď zvoneček, jo, nebo zvoneček. Zvoneček. Zvoneček, kam patří zvoneček? Kam ho dáme? Hele, kam se hodí ten zvoneček? Podívej se na něj pořádně. Takovém, kam ho dáme? No jasně. Tak. Tak, trošku posuneme, jo, aby to tam hezky sedělo. Tak, a teď. Co tady máme ještě? A tady něco chybí, jo. Tak ukaž, co máš. Ten dělá paci, paci. Kde dělá? Kam dáme paci, paci? Tam nahoru? Tam ne. Nahoru. Ano, tam patří. Buben. Ty? Tam, ano. Ježek hraje na buben. Myš? Myš tady. Není to ježek. Ještě otoč. Tak. Výborně. Tak. A kam patří ty poslední? Tam je myš, ne? Není tam myš. Je tam. A krtek a zajíc a ježek. Tak tam jo. Neříkej. Ne, tě se uzůru nohama otoč je. Otoč je. Tak. Tak. Já jsem ti dala špatný obrázek. Tam ne, tenhle ten tam patří. Já jsem to spadla. Tak jo, tak to zkus ještě, prosím tě. Tam patří křestidlo, no jasně, já jsem to teda. My to důli. Ještě jeden obrázek, ještě to otoč. Tak. Výborně. To je you.